Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je zase po nějakém čase sociolog Petr Hampl. Pane Hample, já vás tady vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer. V poslední době se svět zarazil nad útokem na mešitu a zabráněným útokem na další mešitu v novozélandském Christchurch. Já nemám rád násilí, a tak mě těch 50 mrtvých, kterých je ohlášeno, docela zarazilo. Ten vrah nebo ten atentátník prohlásil, že to je odveta za násilí, které muslimové provozují nebo páchají v Evropě. Jak vy se díváte na tento atentát nebo na tento teroristický čin? A navíc ještě s takovým podtextem, že některé konspirační weby uvedly, že se v podstatě nejednalo o žádný vraždy a takové, že se jednalo o všechno o false flag, tedy o nahrané přepadení. Tak co byste nám k tomu pomohl, pane Hample, říci? Víme o vás, že se o tyto věci zajímáte. Tak, no, samozřejmě to není správné, to je jasné. Nikdo nechce, aby byli zabíjeni lidé po desítkách, aby byli zabíjeni civilisté i v každé válce, a my jsme ve válce, je to nějaká až úplně krajní možnost a něco, co se dělá velmi nerado. V podstatě, jak někdo řekl, i kdyby ten pan Tarant byl se vším všude ve válce, byl by tohleto pravděpodobně později souzen jako válečný zločin. To je jasné, já myslím, že k tomu není co říct. Nicméně, já jsem si dal tu práci, že jsem tak jako hodně pečlivě a poctivě četl ten jeho manifest. A když člověk čte ten manifest, ono je to nějakých skoro 150 stran, tak z toho vnímá takovou lítost. A je mu to celkově líto nejen kvůli těm zmařeným životům, ale i kvůli němu. Rozumíte, z toho vidíte, kdyby ten člověk žil v nějakém trochu jiném prostředí, kdyby měl příležitost angažovat se třeba v nějaké straně, která byla jasně protiimigrační, v nějakém dobrém sdružení, možná organizovat domobranu. To jsou všechno strašně důležité. A tady vidíte zoufalství toho člověka, který žije v prostředí, kde všechny tyhle ty věci nejsou. A nakonec to vede k takovému zkratání. Já myslím, že by to mělo být takové podstatné varování pro všechny ty, kdo se snaží vytlačit z veřejného prostoru kritiku imigrace a kritiku islámu, kdo se snaží zničit ty všechny protiimigrační strany a proti snaží zastavčenost domobrany a podobně. Tihle všichni intelektuálové by si měli uvědomit, že pokud to udělají, tak jediný výsledkem bude, že budou vznikat zoufalí lidé, kteří se nemohou zapojit do nějaké normální činnosti, a zoufalí lidé, včetně masových vražd. A ať nikdo nevěří, nebo ať si nikdo nemyslí, že by to spravila kontrola zbraní. Tarant v tom také jasně říká, že měl i jiné možnosti, jak to udělat, nejen střelnými zbraněmi, ale nějakou třeba benzínem, nebo jako improvizovanou výbušninou a podobně. Takže to vůbec není o kontrole střelnými zbraní v tom, že když prostě těm lidem neumožníte, aby svoje názory a postoje ventilovali rozumným způsobem, si budou jednat zkratkovitě a špatně. Takže v tomhle smyslu bych řekl, že hlavní odpovědnost za to nesou ti, kdo neumožnili, aby tady... Nějak nám to hrozně začalo blbnout, pane Hample. Zkusíme... Dobrá, tak já... Co takhle? Takhle je to lepší? Takhle je to lepší, ano. Vypadával jste nám. Tak jako... já jsem teď úplně nad mikrofonem. Takže já to tady s dovolením zopakuju jenom tu hlavní věc. Ano, ano. Je můj názor, ale není to jenom můj názor, je to názor v zásadě všech, kdo se zabývají teoriemi konfliktů, že pokud lidem neumožníte, aby svoje obavy a názory ventilovali nějakým přijatelným a správným způsobem, který je i legálně a právně přijatelný, tak prostě se bude dít to, že někteří z nich časem začnou jednat zkratkovitě a začnou dělat totálně zoufalé věci, které budou špatné. Kdyby pan Tarant, což podle, zdá se podle toho manifestu, že to byl takový činorodý, inteligentní člověk s dobrým rozhledem, kdyby měl možnost se zapojit do nějaké legální protiimigrační aktivity, do nějaké tamní protiimigrační strany, nebo se organizovat domobranu, tak
mohou udělat hodně dobré práce pro svůj národ. A místo tohoto dopadu, jak to dopadlo, stal se z něj masový vrah. A je to nutný důsledek toho, když lidem neumožníte, aby svoje věci, aby svoje názory správně ventilovali. Takže když dneska slyšíme od těch různých sluníčkových intelektuálů, že se má postupovat tak, že se ještě zakáže tohle a zakáže tamto, tak je to samozřejmě naprostá hovadina, naopak povede to k tomu, že takových útoků bude přibývat. Ano, já jsem tam potom úplně s přeskvapením zjistil, že tam začali studenti, kteří jsou samozřejmě nejvíc zmanipulovatelní a zmanipulovaní, začali přinášet svoje nůžky, aby se zbavili všeho, co by se mohlo stát jakoby zbraní. Ale to je přece nesmysl. Tady u nás Evropská unie zakázala nosit nože i do lesa. Teď přeci, když by někdo chtěl nějakou zbraň si najít, tak si najde kámen, klacek, cokoliv. Auto. Vysvětlete nám, co vede, teď mluvím o Evropské unii, o Evropské komisi, co je vede k tomu, aby zakazovali i takové nesmysly, jako je nožík do lesa na houby. No, ono by se teď tak jako chtělo říct, že tím jejich systematickým cílem je odzbrojit domácí obyvatelstvo. A do nějaké míry to je pravda. Nicméně já si myslím, že u těch konkrétních lidí mnohem větší motivaci hraje prostě hloupost a to, že potřebují vykazovat činnost. Ti úředníci tam sedí, nechtějí udělat nic kontroverzního, nechtějí udělat nic, za co by pak se mohla napadnout nějaká neziskovka a zároveň si musí každý měsíc vymyslet ne nový produkt, ale nový zákaz. Takže tohle už je zakázáno, tamto už je zakázáno, tohle už taky není, spreje už se nesmí, no tak budeme zakazovat nůžky. Ale nemyslíme si, že to těmi nůžkami skončí, ti lidé tam zůstanou sedět, budou muset dál vykazovat činnost. Takže každý měsíc si dokážou vymyslet nový nějaký výrobek nebo produkt nebo něco, co máme v domácnosti, co je mohlo být podle nich nebezpečné a neskončí absolutně nikdy. Já bych řekl, že teď se finišuje v Evropské komisi a v Evropské unii v celku, protože se valem blíží evropské volby, tedy do volby do Evropského parlamentu a všude v Evropě nebo ve velké části Evropy, od Polska přes Maďarsko, Minas, Francii, Itálii, se zvedá vlna vlasteneckých stran, vlasteneckých hnutí, které chtějí kandidovat do Evropské unie s jediným cílem, a to je, aby se zamezily ty nesmyslné zákazy a příkazy, které si vymýšlí. Pane Hample, myslíte si, že pokud by tyto strany uspěly, že budou mít ti poslanci vůbec nějakou sílu v tom parlamentu něco měnit anebo něco korigovat? Já se obávám, že Evropská unie už je v tuto chvíli v takovém stavu, že už minula šanci na jakoukoliv reformu nebo na možnost něco korigovat. To znamená, teď už to nezadržitelně směřuje k rozpadu a obávám se, že žádné eurovolby už v tom nic nevyřeší. Ono, když se teď mluví o tom, že uspějí ty opoziční strany, myslím taková ta opravdu protisystémová opozice, ano, tak se mluví o tom, že by mohl dosáhnout více než třetiny parlamentu. Ale to znamená, že fakticky Evropskou komisi budou stejně sestavovat i ostatní, to znamená, že se spojí zelení, piráti, strany jako ODS, lidovci, sociální demokrati a nakonec stejně budou mít svoji Evropskou komisi, stejně budou dál dělat ty věci, které dělali dotečka. Ano, v některých věcech bude možné, že jim to ten parlament zablokuje, ale nevěřme tomu, že to bude moc velký vliv. Ti úředníci si pokaždé najdou svoje cestičky, jak parlament obejít. Jenom k tomu taková zajímavost. Teď nedávno se o tom hodně mluvilo, protože před pár dny byl schválen ten takzvaný migrační fond, kde se dávají ty desítky miliard na podporu migrace do Evropy. Což samozřejmě je samo o sobě děsivá ničemnost. Ale ono je dobré to takové v tom kontextu, že tam jsou desítky, na možná stovky poslanců, kteří vědí, že už nebudou znovu zvoleni, a teď si tedy řeší svoji další existenci. A ta další existence často bude v neziskovkách. To znamená, oni si vlastně teď takhle přidělili peníze, pak přijedou do těch neziskovek a budou je dál čerpat a budou se mít ještě lépe než jako europoslanci. Ano, to je pravda, protože spousta těch poslanců se tam určitě nedostane.
Ale vy jste říkal o tom, že Evropská unie v podstatě je nereformovatelná. Já jsem toho názoru také. Ale na druhou stranu všichni politologové, včetně vás, říkají, že Evropská unie je v podstatě před rozpadem. Pane Hample, jak se může Evropská unie rozpadnout, když to ta Evropská komise, a sám se teďka řekl, že to bude pravděpodobně ve stejném složení, teda nemyslím personálně, ale myslím názorově a programově, tak to bude držet pevnou rukou. Jak by se mohla rozpadnout Evropská unie? To by museli státy postupně odcházet. A to je velice těžké. Podívejme se na Brexit. Takhle. My, když si to vezmeme, když se podíváme, jak historicky se rozpadaly jiné podobné obrovské byrokratické říše, tak ono to v podstatě nikdy není tak, že by se rozpadla ze zhora. Že by někdo nahoře dostal tolik rozumů, že by ji začal tak jako rozumně demontovat. A konec konců i proto, že, ona, že on, když se mine ten správný čas, tak potom i ten pokus to kultivovaně demontovat většinou končí nekultivovaným rozpadem. To jsme viděli se na konci Sovětského svazu. Jo, kdy ten Gorbačov se snažil tak jako kultivovaně to tomu dát takovou prostě lepší podobu, demokratičtější podobu, ale výsledkem byl rozpad, výsledkem nebyla demokratičtější podoba. Já myslím, že i dneska ze zhora, kdyby se někdo snažil Evropskou unii reformovat, že by to dopadlo takhle. To znamená, že tam jsou dvě cesty. Buď to se budou snažit to reformovat a rozpadne se to, anebo budou držet tu pevnou linii a potom se to rozpadne s ještě větším rachotem a ještě horšími problémy a pravděpodobně s ještě mnohem větší mírou násilnosti. Nicméně, když si vezmeme, jak se rozpadají takové podobné říše, tak oni se vždycky rozpadají ze spoda. To znamená, že ten vývoj, který podle mě realističtější, je ten, že některé státy, třeba Maďarsko, Itálie a další, začnou ignorovat více a více příkazů Evropské komise, ta bude dávat ještě divočejší příkazy, bude ještě agresivnější, oni ji budou ještě více ignorovat, začnou se k ním přidávat další a nakonec to povede k takovému rozpadu, možná i k nějakým třeba menším konfliktům mezi státy, pokud se Unii do té doby podaří sestavit nějakou policejní nebo vojenskou jednotku, možná tam bude i nějaká násilnost, což rozhodně není vyloučeno, ale počítejme spíš, že to půjde tím rozpadem ze spoda. To znamená, že mnohem důležitější je to, co se děje v jednotlivých evropských zemích, než to, co se děje na úrovni Unie. Teď jste řekl velice závažnou věc, co se děje v jednotlivých evropských zemích. Tady u nás je v podstatě klid, tady u nás to ovládá všechno. Mainstream ovládají to neziskovky, dostávají ze státního rozpočtu, ze zahraničí miliardy korun. Ale podívejme se, pane Hample, na Francii. Tam už od 17. listopadu každou sobotu se snaží francouzský občané v podstatě bojovat za totální změnu režimu. A vidíme výsledky. Naprostá brutalita policejních složek, které doslova popírají všechny ty nadějné řeči opozičních našich stran, ale oni, ti policajti, jsou v podstatě s námi, oni mají stejné názory, jenomže když dostanou rozkaz, tak střílejí gumovými projektily do očí. Podívejme se na tu paní, která má několikrát starou paní, 62 let, prasklou lebku, a ten cynický výrok prezidenta Macrona. Co tomu říkáte? Já myslím, že ve Francii se dobře ukázala podstata tohoto typu politických systémů, které dneska převládají v Evropě. To znamená ty řeči o tom, že ten systém je demokratický, on je demokratický stejně jako v Korejské lidově demokratické republice. To má taky v názvu demokracie. Ale nic jiného tam není. Je to prostě totální zvůle těch, kdo mají momentálně moc, kteří buď to dokáží zmanipulovat volby, a když ty volby zmanipulovat nedokáží, tak je prostě ignorují. Když nedokáží zmanipulovat referendum, ignorují jeho výsledek. A už ani nenamáhají se nějak předstírat, že jim jde o lidi, už je to jenom taková bezbřehá arogance a nenávist vůči obyčejným lidem. Teď budou ve Francii další volby, myslím ty eurovolby, pravděpodobně v nich Macron úplně pohoří, nicméně tomu samozřejmě nezabrání, aby nějaké další roky tam realizoval tohoto diktaturu. Pravděpodobně jeho popularita bude ještě klesat, lidé ho budou ještě více nenávidět a přerůstá to v takovou tu klasickou despocii, která může vydržet velmi dlouho, ale také se může stát, že bude velmi křehká, protože pak stačí drobné zaváhání toho režimu a může to skončit nějakou revolucí.
To, co je ve Francii, to ještě není revoluce. To je jenom taková malá lidová vzpoura. Ano, to není revoluce. Revoluce by to byla v tom případě, kdyby se k tomu přidalo některá z ozbrojených složek. Ano, přesně tak. A tam zatím to nehrozí. I když na druhou stranu Macron chcel povolat armádu, armádní představitelé to odmítli, nicméně stejně se tam některé armádní jednotky objevily. Takže tam opravdu se jedná o revoltu, nikoli o revoluci. Ale na druhou stranu podívejme se do Itálie. Itálie díky tomu, že získala obrovskou popularitu a sílu bývalá Liga Severu, dneska je to jenom Liga Matea Salviniho, tak tam jsou vidět výsledky, co se týče přijímání a vyhazování migrantů. Tam v podstatě, jak nám říkala Monika Piloni, která pracuje v týmu Matea Salviniho, tak tam od jeho nástupu se v podstatě přestali přijímat migranti a naopak se jich už hodně poslalo zpátky. Teď naposledy tam vůbec nebudou posílat na moře, je tam zákaz posílat na moře ty neziskovkářské záchranné lodi, které si jezdí pro ty migranty až tady k libijským břehům. Nemyslíte si, že ta revoluce v uvozovkách proti Evropské unii může vypuknout tím, že ta Itálie nebude respektovat ty nařízení, které jí ta Evropská unie stále víc a víc nařizuje? Já myslím, že v Itálii fakticky proběhla změna, kterou můžeme označit za revoluci. Ta změna nebyla násilná, nicméně, když si vezmeme, co všechno se změnilo a jak radikálně, tak ono, kde byla násilná revoluce, pravděpodobně by se toho nezměnilo více. Takže ano, tam opravdu došlo ke změně režimu. Myslím, že ještě pořád si to tak jako neuvědomujeme, ten obrovský význam toho, stejně jako došlo ke změně režimu před nějakými 12 lety v Maďarsku. Ano, ano. To znamená, že dneska už je vlastně v Evropě několik zemí, které sice formálně jsou členy Evropské unie, ale které už jsou politicky někde jinde, které se znovu vrátily k demokracii. A teď je samozřejmě otázka, jak se s tím Evropská unie vypořádá. Já čekám, že Evropská unie bude postupovat velmi brutálně, velmi nátlakově, ale na druhou stranu také musíme si uvědomovat, že ono je křehčí a křehčí. Ta byrokracie je neschopnější a neschopnější. I v dalších zemích se projevují různé formy nespokojenosti. Takže já v tuto chvíli si myslím, že můžeme spíše sázet na ty demokratické rebelské státy, než na tu totalitní centrální Evropu. Já s vámi naprosto souhlasím, ale vrátím se ještě k tomu, jak jste říkali, jestli se neudělá nějaká evropská silová moc. Podepsal Macron s Angelou Merkelovou dohodu o úzké spolupráci a Macron je hlavním takovým hybatelem vzniku evropské armády, evropských ozbrojených sil. Bylo to vidět i na některých videích, který dělal Jarko Raptor, z těch demonstrací v žlutých vest, kdy už tam jezdili ty obrněné transportéry proti lidem nikoli s vlajkou Francie, ale s vlajkou, hvězdnatou vlajkou Evropské unie. Myslíte si, že to stihne ten Macron s tou Angelou a že udělají v první řadě teda německé a francouzské ozbrojené síly a vloží je do té evropské armády, která by měla podle práva Evropské unie zasahovat ve všech státech bez ohledu, zdali je o to požádají tamní vlády. No to je přeci ale fašistická diktatura, pane Hample. Já bych v tuto chvíli asi neřešil, jestli je to podle práva nebo není. Protože víme, že ani Macron, ani Merkelová, ani další vůbec žádné právo nedodržují. Okázali pohrdají ústavami, okázali pohrdají zákony, konec konců i evropské soudy, takový ten soud pro lidská práva a další, vydávají v posledních měsících rozsudky, které jsou naprosto zjevně protizákonné. Až někteří analytici píšou, že vlastně už se ty soudy neřídí podle znění zákonů a podle stanovisek neziskovek. Když nějaká neziskovka napíše nějaké stanovisko, třeba hodně vstřícné vůči migrantům, tak ten soud to rozhodne podle toho stanoviska, nikoli v podle znění zákona. Takže úplně zapomeňme na to, jestli to je zákonné nebo protizákonné. Oni to udělají stejně, bez ohledu na zákony. A já dobře rozumím tomu jejich modelu, protože takhle to fungovalo třeba v Rakousku-Uhersku. Když
když v Budapešti se bouřili lidé, byli tam čeští vojáci, takže nebyl problém proti ním zasahovat. Když v Praze se bouřili studenti, tak tady byli zase němečtí a maďarští vojáci a takhle ovládali celé to impérium. Ovšem, já připomínám, a to je dobré si to uvědomovat, rakouský císař a jeho byrokracie byli nekonečně schopnější než ti matalové, kteří dneska vedou Evropskou unii. Kdyby do toho Německo vložilo celou svou armádu, tak rozumíte, to je bezvýznamné, protože ta armáda je tak malá a tak malo bojeschopná, že nedokáže absolutně nic. Francouzi teď mají dost problémů doma, těžko si představit, že by ještě dokázali zasahovat v dalších evropských zemích. To znamená, že museli vybudovat pravděpodobně nějakou žoldnéřskou sílu nebo dovést nějakou armádu ze zahraničí, a nem v Turecku si něco vypučit, ale to jsou tak už jako tak zběsilé scénáře, že se mi zdá, že v tuto chvíli ti oba státníci, kteří mají obrovské problémy doma, spíš nebudou schopni to realizovat. Ale souhlasím, že kdyby to byli schopni realizovat, bylo by to katastrofální. Bylo by to katastrofální, přesně tak. Navíc další velice důležitý aspekt, teď pořád se hovoříme o té demontáži Evropské unie ze spoda. Tak vemte si, jak se přitvrzují evropské příkazy Evropské komise a podle pana Václava Klause a například podle Tomia Okamury, kterým jsem se o tom taky bavil, tak 57 až 60% všech zákonů, které přijímá sněmovna, tak je musí přijímat podle Lisabonské smlouvy. To znamená, že už nemáme tu své bytnost. Ale ptám se, jakým způsobem by to mohly ty rebelující vlády, a to není případ České republiky, mohly udělat. Tak podobně, jako to udělal Orbán, když řekl, že se na nějaké sankce vykašle, teď to říkám lidově, když jim budou nařizovat, kolik mají a jaké mají brát uprchlíky a nebudou na ty sankce brát ohled, a nebo to půjde jiným směrem. Jak to vidíte vy, pane Hample? Já si myslím, že to bude tím směrem, který se naznačil. Ono je dobré vidět, že to není otázka Maďarska. O Maďarsku se teď hodně mluví v souvislosti s uprchlíky. Ale třeba Německo v podstatě odmítlo uplatnit velkou řadu evropských direktiv, které se týkají telekomunikací a energetiky a spousty dalších věcí. Prostě se na to Němci vykašlali a všichni nechali na pokoji. A ono, když si vezmeme ten český parlament, když dostane ten takzvaný příkaz, že musí něco schválit do určitého termínu, no tak co by se stalo, kdyby ti poslanci ty ruce nezvedli? Kdyby řekli, my jsme odpovědní svým voličům a ne Bruselu. Ono to není tak, že by přijela, já nevím co, paní z Německa, nebo že by přijel Macron a tam na místě to v tom parlamentu řešil. Že o těm poslancům by se nestalo nic, tady jde jenom o to, že oni jsou tak strašně zbabělí a tak strašně kariérističtí, že stačí nejmenší naznačení vrchnosti a ti různí ODSáci a topkaři a piráti a nevím, jak se ty všechny strany jmenují, úplně s obrovskou horlivostí běží udělat všechno, co se jim jenom naznačilo, aby snad panstvo nebylo jenom maličko nespokojené. No samozřejmě, že když sedí v parlamentu lidé s touhletou mentalitou, lidé, kteří pohrdají vlastními spoluobčany a jsou tolik servilní k té bruselské vrchnosti, no že to pak dopadá tak, že se ty zákony přijmou. Kdyby se to prostě nepřijalo, tak co se stane? Pořád by byl chleba o dvou kurkách. Přesně tak, jak kdyby řekli, tak si dejte sankce, my je zkrátka nebudeme dodržovat a hotovo. Tak by oni Já bych tomhle tom jenom ještě upozornil, jak se mluví o těch sankcích. Evropská unie není schopná realizovat vůči České republice naprosto žádné sankce. Je to jenom papírová hrozba a je to jenom něco, co se ukazuje tak jako lidem, aby se ti poslanci mohli vymluvit. A řeknu vám proč. Protože když si vezmete, jak vypadají ty sankce, všech se vlastně spočívají v tom, že by se zastavilo nějaké čerpání evropských prostředků. Ale když si vezmete, komu tady v České republice ty evropské peníze chodí, tak vidíte, že to je takové té velmi úzké vrstvě podvodníků a kolaborantů, kteří berou ty peníze a kteří za to tady hájí zájmy Evropské unie. To znamená, kdyby ona ty peníze zastavila, tak ona jenom odřízne tu vrstvu těch vlastních kolaborantů a poškodí ty, ostatním lidem to vůbec nebude vadit. Takže ona fakticky nemá žádnou možnost si peníze zastavit, byla by nucena je sem posílat dál, pokud by nechtěla o tu zemi úplně přijít. Takže ani tahle ta vyhruška, no prostě...
Ano, oni to ti naši politici neustále to těch mainstreamových médií omíjají, že pokud bychom se spěčovali Evropské unie, že přicházíme o peníze, o velké množství peněz, a ti to vypočítávají všechna média. Ale správně jste řekl, co z toho má řadový občan, co z toho mají lidé? To, že se tady za evropské peníze vybudují nějaký nesmyslný cyklostezky? Nebo ano, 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 fakticky, když se říká, přicházíme o peníze, tak by se mělo říct, my, členové poslanecké sněmovny, přicházíme o peníze. No my, aktivisté neziskové, přicházíme o peníze. Jako země o žádné peníze nepřicházíme. Na druhou stranu, myslíte si, já jsem skeptický, ale co říkáte na tento současný parlament? Vždyť mám na mysli jak sněmovnu, tak senát. Senát ten je úplně příšerný. Vždyť tam už dneska nemáme jednu jedinou národoveckou stranu výjima SPD, na které jsou, a k tomu se ještě dostaneme, strašlivé útoky. Myslíte v parlamentu? Ano. No tak ten politický systém je nastaven tak, aby vlastně čistě hájil zájmy těch stávajících sil, aby se tam nikdo nemohl dostat, tak je konec konců psán nejen volební zákon, ale zákon o politických stranách. Víte třeba, že pokud by se objevila nová politická strana, že fakticky nebude mít žádnou tam možnost používat peníze na kampaň, musí vést kampaň s nulovými prostředky a podobně. Ano. Víte, jak funguje Česká televize a podobně. Takže já bych spíš řekl, že to, že je těch nějakých 25-27 poslanců SPD ve sněmovně, to je taková porucha. Něco, co se neplánovalo, ten systém byl připraven tak, aby se nemohli žádní národovci do sněmovny dostat, aby to skutečně ovládala celá jenom ta nadnárodní elita, ale vyloudila se tam chybička, jedna taková strana se tam dostala, jiná taková chybička je prezidentská volba, ano, která určitě, když přijímali zákon o přímé volbě prezidenta, tak nikdo neměl na mysli Miloše Zemana, prostě si jenom mysleli, že utratí 50-70 milionů za kampaň a Schwarzenberg bude prezidentem stejně a dopadlo to jinak. Což já myslím, že celkově to je povzbudivé, že ten systém dělá chyby, že se v něm objevují trhliny. Ale neočekáváme od toho nic jiného, než jenom, že to je trhlina v systému. Tohle není demokratický systém. Samozřejmě není demokratický systém a vidíme to na tom, jak se například různé alternativy, teď mám na mysli Aeronet.cz, tváří jako alternativa. Ale přitom teď před volbami, ale on nejenom teď před evropskými volbami, on to dělal ten Aeronet a ten anonym, strašlivý anonym BK, o kterém nikdo nic neví, hlavně, že mu spousta lidí věří, tak ten to dělal před volbami už zpátky, už před krajskými volbami u nás v republice, před parlamentními, před komunálními, takže vždycky před volbami to útočí tato takzvaná alternativa proti jediné straně a dělá chyby, jako každá strana, to já přiznávám, ale je to jediná strana s národoveckým programem a tyto takzvané alternativy proti ním útočí. Pane Hample, vy jste znalý člověk, sociolog, máte o tom přehled. Můžete vysvětlit, proč to ten server, který se nazývá alternativou, vůbec dělá? Takhle, já nemám žádné informace o pozadí Aeronetu, neznám osobně někoho z těch lidí, takže nechci je nějak jako přehnaně soudit nebo jim připisovat nějakou motivaci, kterou třeba možná ani nemají. Nicméně, tak jak to znám a jak to občas čtu, ten server je zvláštní tím, že je konspirační ne v tom smyslu, že občas odhalí něco, nějaký podvod nebo nějakou konspiraci, ale že naprosto každou záležitost vysvětlí jako konspiraci. Kdyby mě teď by jim tady upadl mikrofon na zem a přerušil by se spojení, tak na Aeronetu pravděpodobně vyjde článek o tom, že nějací ilumináti způsobili, že mi tady spadl mikrofon. A ten článek bude opravdu takový jako sofistikovaně vypadající a bude tam 12 silných důvodů, proč mikrofon nemohl spadnout a bude tam nějaký rozbor zvuku, a všichni, nebo mnoho čtenářů už to bude přesvědčeno, že opravdu jsem tady měl nějakého ilumináta, který mi schodil mikrofon, nebo který to udělal na dálku. A takhle to s každou věcí, kterou to Erland píše. A já myslím, že to je jako docela jako užitečné si to občas přečíst,
jako takový korigující druhý názor, ale rozhodně si nemyslím, že by to mělo být přehnaně vážné, být bráno přehnaně vážně. Takže já bych řekl, nechme Aeronet, ať si píše jako Aeronet, ono konec konců to bylo vidět před těmi minulými a před minulými volbami, že to nemá až takový vliv na chování voličů. Samozřejmě on přece jenom má menší sledovanost než třeba mainstream. Mainstream je daleko nebezpečnější. Ale já bych řekl nejen mainstream, ale když ho srovnáme třeba s parlamentkami nebo se serverem Středoevropán nebo jen s Novou Buržoázií, s těmi servery, tak jo, prostě ano. Zdá se, že to nemá stejný vliv. Další věc, pane Hample, a teď to je přesně vaše parketa. Co říkáte na to, že do evropských voleb se hlásí 40 subjektů, které se ucházejí o 21 poslaneckých míst? No, já se obávám, že to je přesně to, o čem jsme mluvili. Že ten volební systém je tak nastaven, aby tříštil opoziční hlasy, bránil tomu, aby tady vznikly nějaké silné celky, které by opravdu reflektovaly názory voličů a které by opravdu někoho zastupovaly. A sice ta chyba, nebo ten podle mě možná jako ten zlý úmysl, který je v tom volebním zákonu, spočívá v tom, že tam se dává státní příspěvek už od 1%. Ano. To znamená, tady dneska máme nějakých 20-30 subjektů, které fakticky vůbec nepočítají s tím, že by se mohli do toho europarlamentu dostat. Ale počítají s tím, že dostanou 1%, nebo dokonce ještě více, třeba klidně 2%, a potom dostanou peníze ze státního. To znamená, vznikl tady vlastně takový obrovský závod o to, kdo si vezme státní peníze. A já bych řekl, jako jestli tady teď můžu mluvit k voličům, podle mě to je možná legitimní strategie. Jestli máte za to, že nějaká vaše malá strana má dostat i státní peníze a že je tak třeba důležité, aby je pak mohla použít pro nějaký další rozvoj, tak jeden hlas hoďte. Ale nenamlouvejte si, že to je hlas k tomu, aby se změnilo něco v parlamentě. Je to hlas jenom proto, aby se někomu přidělili peníze. Aby se někdo měl dobře, ano. Já jsem dokonce mluvil s jedním předsedou strany. Pravda, bylo to před parlamentními volbami, teď jsem s ním už nemluvil, který se mi přiznal, že oni tam kandidují ne proto, že by si mysleli, že získají 5% a půjdou do parlamentu, ale že doufají, že získají aspoň to 1% a pokud by získali víc, tak jenom líp, aby získali ten státní příspěvek. A já se domnívám, že to je chyba volebního systému, protože volná a čestná soutěž politických stran, to znamená politických názorů a postojů, se změnila za honbu za penězi. A to si myslím, že je špatné. Jak, co vy na to říkáte? Já s tímhle tím souhlasím. Já bych jenom řekl, že možná za nějakých velmi speciálních okolností to může být vlastně legitimní strategie. Protože vemte si, za normálních podsvých okolností strana bude mít možnost sehnat sponzory. Ale dnes je tady v podstatě v Čechách zakázáno sponzorovat politické strany. Nebo ty podmínky jsou tak strašně nepříjemné, že v podstatě nikdo toho není schopen. To znamená, že kdo nedostává peníze ze státního, ten nemá žádné peníze. Ano. A viděli jsme, že se to docela dobře povedlo třeba Pirátům, kteří jednou dostali 3%, na základě dostali ty státní peníze, jakmile měli ten jeden balík peněz, mohli už tam do toho jako tajně přisypávat další peníze, takže vlastně nikdo neví, kolik za tu kampaň utratili. A pak v dalších volbách měli úspěch. Takže za nějakých okolností to může být legitimní strategie, ale já si myslím, že taková strana by měla být natolik poctivá, že nebude mluvit o tom, co prosadí v Evropském parlamentu, a že měla voličům na ferovku říct, nám jde teď o ty peníze a použijeme k tomu, jak k tomu a k tomu. Přesně tak, jenomže to vám neřekne žádná strana. Druhá taková věc, já vím o tom, já jsem tady měl evropského poslance, který tam už je od první, byl tam od prvního, teda od volebního období v roce 2004, pana Kohlíčka, a ptal jsem se ho, jaký poslanec nebo jaký kandidát má šanci pracovat opravdu ve prospěch republiky v Evropském parlamentu. A on mi na to řekl, že jenom odborníci v určitém oboru, protože tam jsou ty všelijaké výbory, těch odborné, a člověk, který zná ne jednu, ale minimálně dvě až tři světové jazyky.
co říkáte na to, že se tam dneska hlásí lidé a dělají třeba i volební lídry mnohdy z těch 40 stran, kteří nesplňují ani jedno toto kritérium? Tak tito lidé by měli říct, já se tam opravdu hlásím kvůli 1%. No, víte, já v tomhle tom bych asi s panem poslancem tak úplně nesouhlasil. Protože si myslím, že když se tam nějaký ten český poslanec dostane, tak i kdyby nakonec vůbec neuměl jazyk, tak bude zařazen třeba do nějaké Salviniho sekce, dostane pokyn, jak má hlasovat, bude hlasovat stejně jako ti všichni ostatní poslanci u Salviniho a bude to. Nebo se dostane do nějaké sekce Pirátů a Zelených a bude hlasovat stejně jako všichni ostatní Piráti a Zelení. Takže ono vlastně zase reálně tolik toho nemusíte umět. Pak je druhá věc, jsou ta různá jednání ve výborech. Nedělejme si v tom přehnanou iluzi, oni ti lidé, co v těch výborech jednají, co tím tráví ty desítky a stovky hodin, mají pocit, jakože to je úžasné a důležité a protočí tam nějakou jinou formulaci a podobně, ale ono nakonec stejně potom, ta Evropská komise, ti úředníci si tam dají svoje formulace a je jim úplně jedno, co dohody poslanci. Takže já bych řekl, že spíš je to o tom, když tady v Čechách hlasujeme, kterou tu sekci tím posílíme. Jestli sekci Salviniho, nebo sekci socialistů, nebo lidovců a tak. Ano, právě tady ta sekce Salviniho, Marine Le Pen, který mají jednotnou frontu, Geert Wilders tam je, tak tam, to by bylo potřeba takovéto poslanci tam dostat. Další otázka, co říkáte tomu, že maďarská strana Viktora Orbána Fidesz byla, já nebo ještě je v tomto období volebním, ještě neskončilo, zařazena do evropské nejsilnější frakce strany lidové. Ale ta pro postoje premiéra Orbána jim v současné době zaprvé je chtěla vyloučit úplně, natož neměli odvahu, tak jim teď řekli, že se sice mohou zúčastňovat jednání té evropské strany lidové, té frakce, ale nesmí tam hlasovat. Jak to vidíte vy, tento postoj Evropského parlamentu a zákaz demokratického prosazení svých názorů? Víte, já bych tomu nepřikládal přehnanou důležitost. Protože ono, tady se nejedná o hlasování v Evropském parlamentu, tady se jedná jenom vlastně o vnitřní hlasování té jedné frakce, která mezi námi nemá žádný významný vliv na to, co se bude dít v Evropě nebo v jednotlivých státech. Ať se tam vevnitř té frakce odhlasuje cokoliv. Oni nakonec si Orbánovi poslanci stejně hlasovali jinak, než ti všichni ostatní lidovci. A to skoro ve všech věcech. Ano. Takže já myslím, že to je spíš, že to ilustruje ty poměry, které tam platí, nebo jak to vypadá v tom Bruselu a jak to vypadá v tom Štrásburku, že tam vlastně už vůbec nejde o nějaké reálné hlasování nebo o to, co se prosadí, ale o to, jak vedení těch lidovců je takové prostě vystrašené, co kdyby si u nás někdo pomyslel, že nejsme dost euroloajální, že nejsme dost eurohujerští, že tady trpíme nějaké protichůdné názory, no dokonce nějakou svobodu projevu, no to je bylo hrůzo strašné. Pomysleli ti ostatní soudruzi a teď jsou z toho nervózní a dělají tyhle ty věci. Já myslím, že se tomu spíš můžeme smát, než že bychom to nějak měli. Já to na ně zjistí, ale tady jsme vidím, jak to funguje. Pane Hample, teď nedávno jsme měli 20. výročí našeho vstupu do společenství NATO a zároveň výročí v začátku bombardování Jugoslávie. Já osobně jako Čech se stydím za to, že moje země se připojila k těm zemím, které schvalovaly zabíjení lidí, obyčejných lidí, nevinných lidí v tom Srbsku a v té Jugoslávii, a že jsme po 12 dnech členství v NATO povolili přelet těch amerických a naťáckých bombardérů. Jak vy tyto dvě výročí vnímáte, pane Hample? No, já jsem si všimnul toho, jak se teď o tom psalo a jak se vyjadřovali různí lidé z různých částí z politického spektra teď těm výročím. A všimnul jsem si, že ohledně toho útoku na Srbsko nebo útoku na Jugoslávii, dnes po těch 20 letech nebyl ani jeden jediný hlas, který by se k tomu hlásil nebo který by to schvaloval. I ti všichni lidé, kteří jsou pořád nadšení z NATO, a říkají, jaké je to úžasné a bezpečné a ušlechtilé, aby
by ochotní jít každý týden do nějaké nové války. Teď naposled myslím, že chtějí válčit proti Venezuele, jestli si to nepletu, ano. Ale ono se to může změnit zase další týden. Tak ani tihleti lidé tomu útoku na Srbsko. Dělají, jako by to nebylo, obcházejí to. Protože opravdu je to tak hanebné, to, co se tehdy stalo, a to, že se to republika propůjčila, že k tomu něco říct, to i ti největší NATO nadšenci a největší sluníčkáři prostě musí uznat. Na druhou stranu, já sám přiznávám, že já tehdy pod vlivem těch informací, které tehdy byly ve veřejném prostoru, jsem si také myslel, že útok na Srbsko je správný, že jsem až po čase viděl, vlastně, jaká to byla špína. A tím také to je dobré si toho všimnout, jak se za těch 20 let změnila česká společnost, jak se změnilo české prostředí. Protože tehdy v podstatě neexistovala žádná alternativní média, která by měla větší vliv na lidi, neexistovaly sociální sítě, nebyly žádné řetězové e-maily, opozičních besed bylo minimum, nebyly žádné různé vlastenecké skupinky. Dneska už by to neprošlo. Dneska, i kdyby někdo řekl, budeme na Srbsko, tak většina lidí by se postavila proti. Tehdy to tak nebylo. Takže na tom je takový pozitivní posun v té zemi. Ano, včetně prezidenta Zemana, který byl v té době premiérem, a ten při tom výročí dneska prohlásil, že to byla chyba a že kdyby se dal vrátit čas, takže by jako premiér byl proti tomu, aby jsme povolili přelety těch bombardérů. A teď, ale vůbec náš vstup do NATO. Já si pamatuju živě, protože jsem to sledoval velmi pečlivě, jak tehdejší prezident Havel horoval za rozpuštění Varšavské smlouvy s tím, že tím pádem by se měla mělo rozpustit i NATO, protože ztratí veškerou opodstatněnost. A potom za nějaký čas to byl právě prezident Havel, který prohlásil, že on neřekl, opravdu neřekl v tom projevu, já jsem si ho přečetl znova, že to je humanitární bombardování. On řekl, že musíme chápat bombardování Jugoslávie jak v rámci humanitárních akcí. Takže že zachraňují tak něco, ale v podstatě s tím souhlasil. Jak vy vnímáte ten náš vstup do NATO, on, který se rozhodl bez nás? Tak on se rozhodl bez referenda a v České republice se v podstatě všechno rozhoduje bez referenda. Protože Česká republika není země, kde by lidé mohli mluvit do něčeho významného, co se s tou zemí děje. Takže tak jako všechny ostatní věci, i toto se rozhodlo bez referenda, pochopitelně. Je zajímavé, že zatímco v té chvíli, kdy se vstupovalo, byla většina občanů proti, tak dneska už to tak není. Občané se na to zvykli. Spousta z nich ani neví, co je NATO, anebo to bere tak jako nějakou samozřejmou věc, která je historicky odjakživa a vůbec neví, že to má nějaký význam. Nicméně, když už tam jsme, já upozorním na to, že NATO má jednu výhodu. A to je sice to, že dokud jsme členové NATO, je obtížnější proti nám udělat vojenskou akci a udělat nějaké humanitární bombardování Prahy a něco podobného. A dnes je, že na světě taková situace, nikdo si nemůže být jist dne ani hodiny, někoho v Americe napadne na něj střílet naprosto bezdůvodně, na každého ty rakety můžou dopadat, na každého můžou dopadat bomby, takže možná, že to je jedna z mála možností, jak se udělat takový deštník a trochu se předtím schovat. Druhá věc samozřejmě je to, že bychom rozhodně neměli být v té vojenské části, neměli bychom se účastnit těch různých kolonií práv a neměli bychom utrácet ty naprosto nesmyslné peníze za americké zbraně. To je samozřejmě špatné. No, jsem tady měl včera vojenského analytika, odborníka Martina Kolera, znáte ho? Ano, ano. A bavili jsme se o nákupu bojových vozidel pěchoty v hodnotě 53 miliard korun. To je naprosto nehorázné, obrovské. Čím je to horší, že to je vlastně technika, která není určena k obraně naší země. Je to technika, která je určena k tomu, abychom se mohli podílet na nějakých úplně nesmyslných koloniálních válkách. Jednou Afganistán, po druhé Sýrie, po třetí Venezuela, po čtvrté Mali. Já nevím, kam nás pošlou, v podstatě, kdy tam česká armáda funguje jako nějaký podpůrný sbor. A ono je zajímavé, že vlastně už i Američané se v tom mění. Prezident Trump už několikrát řekl, že by chtěl změnit vojenskou doktrínu Spojených států, tak aby americká armáda bránila území Spojených států a nezasahovala všude možně. Tak tím spíš maličká Česká republika. To je úplně absurdní, že se do takových věcí pouštíme. Ale když jsme u toho, upozorním ještě na jednu věc. A sice je to taková úplně jako esence nerozumnosti a hanebnosti. A to je postoj ODS,
která říká, musíme za to utrácet 2% HDP, nezáleží vlastně za které zbraně, nezáleží na tom, jestli to budeme potřebovat, musíme jenom utratit peníze, aby ti zbrojaři to dostali. To by připadá tak šílené, to se vůbec snad ani nedá komentovat. ODS byla za předsednictví prezidenta, bývalého prezidenta Václava Klause euroskeptickou stranou. Nemáte, pane Hample, dojem, že se nám teďka změnila v eurohujere? Já bych asi nejlépe řekl, že ODS byla unesena. A ono je dobré si toho všimnout, toho postupu, jak to tam vypadalo. Já jsem před časem natočil takové video o dění ve skautu českém i světovém a on vlastně ten postup je pokaždé stejný. A sice, že ta strana se skládá z takových rozumných lidí, ti lidé mají nějaké rozumné názory a pak se stane to, že ta byrokracie nahoře se tak jako oddělí, zlikviduje ty mechanismy demokratické kontroly, stanou se téměř neodvolatelnými a začnou prosazovat úplně opačné názory, než má ta většina. A ku podivu to potom nevede k tomu, že by vznikla nějaká vzpoura, že by lidé to vedení odvolali, ale ti lidé někteří odchází a někteří se na to tak postupně zvyknou, takže dneska v podstatě už i řadoví členové ODS tak se pomalu smířili s tím, že to je neomarxistická strana, eurohujerská, anticivilizační, no protože prostě vedení to chce, těm, kterým to vadilo hodně, ti odešli a ti ostatní se na to zvykli. Je to vlastně taková tragédie, ale je to rozhodnutí těch lidí. Za druhé, jediná výjimka byl poslanec Václav Klaus mladší, který psal a hovořil úplně jinak než ostatní poslanci ODS. Zase ale po hříchu občas jinak hovořil a jinak hlasoval, to mám taky zjištěné. Ale protože měl, jak bych to řekl, normální selský rozum, no tak ho ODS vyloučila. Jak se vnímal vyloučení Václava Klause mladšího z ODS? Já se přiznám, že jsem to vnímal s obrovskou úlevou, protože si myslím, že Václav Klaus do současné ODS nepatřil. On byl názorově i mentalitou úplně jinde. Názorově to jasné, mladý Klaus ani starý Klaus nebyl eurohujer, nepodporoval tu současnou politiku genderu a tyhle ty všechny věci, které tlačí ODS, ale já myslím, že se tam nehodil i tak jako povahově. Protože prostě to je člověk, který má nějaké názory, je ochoten si za nimi stát, je ochoten i vybojovat konflikt a něco takového. Zatímco když se policí lidé dneska obecně vedou ODS, to by se dalo spíš nazvat takové houbovité povahy, které nemají vlastně na nic jasný názor, pořád se tak jako zdráhají něco říct, či je tak něco nebo oni, takže oni vlastně jako jsou trochu proevropští a trochu protievropští, ale ne moc. A na tohle taky nemají názor a tohle trošku a taky jako, jo, rozumíte, jako takové želé by se mohlo říct, jo. Ten Václav Klaus se tam prostě nehodil povahově, nehodil se tam názorově a i vytvářelo to takové obrovské napětí pro řadu voličů, kteří kvůli mladému Klausovi podporovali tu stranu, kterou vlastně tak nenáviděli. Takže ano. Si myslím fakt, jako, že to je i pro ODS dobře, že teď konečně se z ní může stát konzistentní marxistická strana. Ano. A že to je dobře i pro Václava Klause. Je to dobře pro ODS, že se odkopala v podstatě. Na druhou stranu, já se domnívám, že přijde o hodně voličů, protože si musíme uvědomit, že Václav Klaus mladší dostal 22,5 tisíc preferenčních hlasů, tedy po Andreji Babiši jich dostal nejvíc. Ale já se zeptám, Andrej Babiš dostal 60 tisíc preferenčních hlasů. Pane Hample, vysvětlete nám pro boha, proč tolik lidí pořád skáče na lep tomuto oligarchovi, kterému nejde o národ, o lidi, o vlast. Jde mu jenom o své vlastní firmy a o svůj vlastní prospěch. Můžete vysvětlit tu jeho popularitu a ty preference a ty preferenční hlasy? Víte, ono těch výkladů je několik, ale já se držím toho, nebo mám za to, že nejsilnější z těch argumentů je ten, že hlas pro Andreje Babiše je v tuto chvíli pořád ještě do značné míry protestní hlas. A že to, co motivovalo lidi k tomu, aby Andreje Babiše volili, nebylo tolik, že by ho tak milovali, nebo že by se o něm mysleli, že je tak poctivý a tak úžasný člověk, ale to, že tak strašně nenáviděli ty klasické strany,
takové ty ODSky a ČSSD a TOP a STAN a já nevím, jak se všechny jmenují, teď k ním ještě přibyli Piráti, ale ono se to fakticky chová jako jedna velká strana, jako takový kartel. A hledali někoho, kdo bude proti tomuhle kartelu a kdo je dost silný, aby se tomu kartelu mohl postavit na odpor. A tohleto oboje Andrej Babiš splňuje. To, že on je taky v řadě oblastí minimálně nedokonalý, anebo spíš, že se chová fakticky stejně jako ty strany toho kartelu, to je druhá věc. Vypěstoval si tuhletu image, byl takhle vnímán a ono je dobré to vlastně sledovat, že tyhle ty strany mu tak pravidelně nahrávají, vždycky každých pár měsíců, když jsou lidé tak jako na pochybách, jestli Andrej Babiš je opravdu alternativa vůči té děsivé zkorumpované politice, tak vždycky udělají na Václavském náměstí takovou nějakou úžasnou taškařici, 4 hodin tam zpívají Andreju Babišovi a tady celý národ vidí, ano, oni jsou proti němu. Tak to teda vlastně asi ten Babiš dělá docela dobře. To je, myslím, jeden z podstatných faktorů, které ho udržují u moci. Já si to myslím taky. A dokonce jsem šel ještě dál, když jsem o tom přemýšlel, a říkal jsem si, jestli on si to ten pan Andrej Babiš tyhle ty demonstrace nakonec neplatí sám. Protože mu to šíleně zvedá popularitu. Podívejte se, on je chudák, on to myslí dobře a oni jak na něj nadávají. No ono to asi není tak jako přímo, že by si to platil, že konec konců platí to především daňoví poplatníci, tedy my. Ale je dobré vědět, že mnohé z těch neziskovek, které organizují ty protibabišovské demonstrace, zároveň jsou zastoupeny na předsednictvu vlády a tam jsou v těch různých komisích pro lidská práva a pro rovnost mužů a žen, a nevím, jak se ty komise všechny jmenují, kterým Andrej Babiš osobně předsedá. To znamená, ti lidé tam jsou, baví se s ním, ovlivňují ho a zároveň proti němu organizují demonstrace. Ano. A berou od něj peníze. Přesně tak, je to taková schizofrenní situace. Ano, právě proto je tak absurdní, když ti lidé třeba mluví o nějaké revoluci nebo revoluční změně, protože oni už jsou u moci. Oni mají všechny peníze, všechnu moc, jako je možné mít v tomhle státě. Jak oni můžou dát revoluci sami proti sobě? Že to je úplně absurdní. Přesně tak. Poslední otázka, která by mě zajímala, vaše odpověď. Tak ve Spojených státech od roku 1937 existuje zákon FARA, to znamená o tom, že veškeré neziskovky beroucí peníze ze zahraničí musí být označeni všude na vizitkách, všude jako cizí agent, aby to každý věděl. Stejný zákon platí v Izraeli a od roku 2015 v Ruské federaci. Myslíte si, u nás máme neziskovky, třeba Člověk v tísni, která bere 1,5 miliardy ze státního rozpočtu a další peníze bere od Sereše, další peníze bere z americké ambasády. Její rozpočet je ohromný, to jsem někde dočetl, že rozpočet Člověka v tísni je větší jak ministerstvo školství a kultury. Tak nestálo by za to rozpoutat diskuzi mezi občany na alternativě o tom, abychom tlačili na své poslance, aby se zabývali něčím podobným, jako je zákon FARA ve Spojených státech? Takhle, já si myslím, že lidé, ale řekl bych, že nejen lidé v alternativě, ale obecně většina obyvatel téhle republiky ví, že neziskovky jsou průšvih. To je taky jedna z dobrých věcí, které se během těch let změnily. Já se teď podívám do jednoho papíru. Jo, bylo to v roce 2005, tedy před 14 lety. Tehdy ještě prezident Václav Klaus řekl veřejně takový krátký projev proti neziskovkám. Upozornil na to, že představují určitou hrozbu pro demokracii. Bylo to jenom pár vět. A vyšla tehdy proti němu snad 100 článků o tom, že prezident Klaus je fašista a vůbec neví, o co jde a nenávidí demokracii a tak dále. Já jsem si s ním tehdy vyměnil nějaké dopisy, proto se na to pamatuju a vím, že to bylo v roce 2005. A vemte si za těch 14 let, jak strašně se změnila společenská atmosféra. Dneska v podstatě, kromě nějakých pražských intelektuálů, každý rozumí tomu, že neziskovka jsou v zásadě zločinci. A ono to není jenom o tom, že si berou tolik peněz ze státního, ono je to především o tom, co s těmi penězi dělají. Například je to ani ne týden, co vyšla informace a vyšla na webu Ministerstva spravedlnosti, že Sorosovi lidé v příštích 4 letech
rozdají 170 milionů korun na úplatcích českým soudcům a lidem, co se angažují v justici ve vězenství, aby obrátili ten český justiční systém tím směrem, jak chce Georg Soros. Hmm. Rozumíte, oni se už se tím ani netají. Samozřejmě tam není slovo úplatek, tam je slovo, že to bude akt podpory demokracie nebo něco takového, ale znamená to, že desítky lidí, kteří tady v tom soudnictví pracují, budou zároveň na výplatní listině Georga Soroše. A celé to dokonce organizuje České ministerstvo spravedlnosti. To je neskutečný. Když to je fakticky akt války. Ano. Oni se tady chovají jako okupační mocnost, ano, která tady určuje naše zákony, určuje, jak budou vymáhány. Má dramaticky na to, co se tady děje, než voliči, než 10 milionů občanů České republiky. A to je příklad té justice, ono to též už proběhlo ve školství. Dneska je to tak, že těch 50 nebo kolik zaměstnanců otevřené společnosti a k tomu pár funkcionářů Člověka v tísni má větší vliv na české školství než 10 milionů obyvatel České republiky a než všichni učitelé dohromady. To je naprosto nehorázné, takže každá vláda, která by to jenom trochu myslela vážně s touhle zemí, s nějakou nezávislostí a obrany schopností, po těch neziskovkách musí vyjet jako první. A já si ještě připomenu takovou věc nebo souvislost, o které se třeba tolik nemluví. A sice existuje vynikající kniha od americké vojenské analytičky Kelly Greenhill. Ta kniha byla napsána ještě před migrační krizí. A ona ukazuje, že takový velice efektivní způsob, jak zničit nějakou zemi, když nemáte na svoje tanky a svoje letectvo a nechcete takhle přímo útočit, je rozpoutat nějakou humanitární krizi a do té země nasměrat proud uprchlíků. Ano. A ti to tam prostě zničí, udělají tu zemi neobyvatelnou. A ona tam také připomíná, že pokud používáte tuhletu strategii, tak nejdříve musíte na území té napadené země financovat neziskovky, které způsobí, že nebude možné zavřít hranice. Které tam vytvoří takovou tu atmosféru, že ti lidé musí být pouštěni dovnitř. Takže on je to vlastně klasický osvědčený vojenský způsob, jak dobít nějakou zemi, jak ji zničit, financovat neziskovky na jejím území. A to se nám přesně děje. Takže to už dneska není jenom otázka nějaké kultury nebo práva, je to otázka čistě bezpečnostní. Já bych to ještě řekl jinak, je to čistě otázka přežití. Ano, otázka přežití, jednoznačně, ano. Tady vidíme ten směr nejenom tady u nás v České republice, protože k tomu, vemte si jenom takovou drobnost. Andrej Babiš tehdy prohlásil jednou, když se stavoval rozpočet, že těm ziskovkám dá o 1,5 miliardy méně korun. A Člověk v tísni a Šimon Pánek rozpoutali uragán v médiích a výsledek, nejenom, že dostali o něch 1,5 miliardy, ale dostali 3 miliardy. Takže to ještě navýšili. A to je přesně to, co tady je špatně. Ale ono tam má ještě jeden aspekt, pane Hample, a to se pám na to, co říkáte na tenhle ten aspekt. Tyto neziskovky, placené právě od George Sereše a podobných, a i z našeho rozpočtu, tak oni tam mají infiltrované lidi, kteří je řídí, kteří přesně říkají, uděláte to, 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 to. To postupuje přesně podle plánu. Odkud to pramení? Z ambasády americké nebo z norských fondů, které platí třeba ministerstvo vnitra? No takhle, já si myslím, že ono to jako není jako nějak divné, protože že když si vezmete, že to jsou ty Sorosovy fondy, nebo fondy, často to jsou peníze, které nedal Soros, ale které Soros ovládá. Ano, ty norské fondy platí norští daňoví poplatníci, ale ovládá Georg Soros. Takže pochopitelně ano, je tam nějaká centrála, v té centrály jsou jmenováni nějaký místní ředitelé, potom nějací podředitelé, manažeři a tak dále, takže tam je naprosto jednoznačná úkolovací struktura. A potom je tam ještě druhá věc, že mnoho těch neziskovek, které sice formálně nejsou součástí otevřené společnosti, tak ty fungují tak, že od ní berou peníze a ty peníze berou na základě nějakých přesných úkolů. Jo, to znamená, že Soros dáte české neziskovce peníze, Člověku v tísni, a Člověk v tísni za to pro ně dělá nějakou přesně definovanou práci. To znamená, že také je v podstatě úkolován. On tenhle ten obchodní model je hodně podobný tomu, když si vezmete třeba firma Microsoft,
ona má v Čechách nějakých 200 nebo 300 zaměstnanců, není tak velká. Ale má tu desítky českých firm, které pro ní pracují, prodávají produkty Microsoftu, nasazují, upravují a tak dále. Pak se chovají jako podřízení Microsoftu. Tak v těch neziskovkách to funguje úplně stejně. Je ta velká mateřská a ta najímá různé menší a tím z nich dělá svoje podřízené. Takže souhlasím, že v tomto okamžiku, v tom neziskovém sektoru, byť ten sektor působí tak jako pestře a chaoticky, tak fakticky to celé řídí pár lidí. Přesně tak. Pane Hample, my si dáme teďka do 4:09 přestávku a potom budeme pokračovat povídání. Souhlasíte? Jo, určitě. Tak vážení přátelé, vy budete panu Hamplovi moci psát SMSky s dotazy anebo po přestávce volat na telefon, známý telefon do studia Beta 731 720 756. No a protože jsme se bavili o těch migrantech taky, tak si pustíme nějakou písničku, která se k tomu vztahuje. Pane Hample, za 4 hodinky nebo ve 8:45 se budou opět těšit na slyšenou. Máme po přestávce a já volám pana Petra Hampla, slyšíme se? Já vás slyším a já mám teď jiný mikrofon. Je jsem pořád stejně dobře slyšet jako předtím? Jste slyšet výborně. Takže to pane Hample, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Ještě než dám prostor posluchačům, tak bych rád slyšel váš názor na to vyhrožování ministra vnitra Hamáčka, který prohlásil, všechny vás sledujeme, co píšete na sociálních sítích, budeme to monitorovat a budeme trestat za názory. A už je tady jeden případ, kdy nějaká paní napsala takový příspěvek na Facebook, na tu školku v těch Teplicích, která byla složená z muslimských a cikánských dětí, že by tam hodila granát jenom proto, že právě ty malí cikáni jí šikanovali dítě a stojí před soudem. Já si pamatuju, moje babička, narozená v roce 1897, tak ta říkala o jedné ženské, kterou neměla, já bych ji nejradši zabila. Ale přitom to bylo jenom takové rčení. Takže, pane Hample, co říkáte tomu, že my budeme soudně trestaní s tou soudcovskou mafií, jak jste říkal, že je školená, jak postupovat, i za to, ne za to, co uděláme, ale i za to, co si myslíme a říkáme. Dobrá, tak já také něco řeknu a začnu tím, že pan Hamáček je bezcharakterní ničema a že volební výsledky jasně ukázaly, že takový člověk nepatří do vlády, nepatří v podstatě ani do parlamentu, nepatří dokonce ani do nějakého vesnického starostenství nebo něco takového, že musíme trpět, že takový lidé v politice jsou. Na druhou stranu připomínám, že ministr vnitra, že mu nejsou podřízeni ani prokurátoři, ani soudci. Takže on toho zase nemůže udělat tolik, on může lidem vyhrožovat. Ale doufejme, že to je něco jako ten Trautenberg, jak vyhrožoval, že všechny zavře do hladomorny a přitom žádnou hladomornu neměl. Ale ten obraz té děsivé mocenské arogance a to hovadství, když to tak řeknu, to je opravdu děsivé. A ještě i v tom, když se vezme v tom kontextu, že se tady jednalo o nějaký atentát, který byl přesně na druhé straně zeměkoule, úplně nejdál od nás, jak mohl být. A přitom jsou tady mnohé útoky, které jsou docela blízko, umírá při nich mnohem více lidí a žádný z nich panu Hamáčkovi nestál za to, aby se k tomu jakoliv vyjadřoval. To znamená, co je mezi tím. Jediný rozdíl je v tom, že v tomto případě byli zabiti muslimové, v těch ostatních případech je to tak, že muslimové zabijí někoho jiného. To znamená, že pan Hamáček tady jednoznačně vyjádřil, že pokud jsou zabíjeni ateisté, křesťané, buddhisté, že mu to úplně jedno, že mu to nestojí za řeč, že to je něco, přitom jako ministr vnitra by měl řešit, jestli se něco takového objeví v jeho zemi. Ne, absolutně mu to jedno, jenom řeší to, že nějaká židovšok nějakou atentátu na druhé straně zeměkoule. Takže je to vodu odporné. Ale ještě k tomu zkusím jednu věc, která si myslím, že je podstatná, a to je ten dlouhodobý trend. A ten skutečně, v tom souhlasím s vámi, je hrozivý. A se zdi, že tady je tendence postupovat tak, že často nějaká neziskovka ve spolupráci se státní vládou vyprovokuje lidi, chová se k ním opravdu hnusně, říkají nějaké prostě věci, které je pobouřují, schválně to tak dělá,
A jakmile z toho člověka potom vyletí nějaké neslušné slovo nebo nějaká nadávka nebo vyhruška, k tomu ta paní určitě neměla žádný granát, takže právě chtěla, nemohla by to hodit. Jo, prostě vyletí nějaká lehko vážná vyhruška, tak jsou ti lidé okamžitě souzeni. Ale ti lidé to neřekli spontánně, ti lidé to řekli pod tlakem a byli k tomu cíleně vyprovokováni. A je tady vlastně několik neziskovek, které se na tohleto specializují, že i na ministerstvu vnitra se obávám, že sedí lidé, kteří se to účastní. A zase to ukazuje, že ten systém, ve kterém žijeme, že to není demokratický systém, že to není systém, který by respektoval občanské svobody, ale že je to, já už bych ani neřekl začínající totalita, ale totalita v plném proudu. Máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer rodině Svobodného rádia a hezký večer i panu Hamplovi, hostovi dnešního hezkého pořadu. Já bych se měl na oba vás, pánové, takový dotaz. Na kanále Tvoje tuba, moje tuba jsem narazil na záznam rozhovoru s představitelem nového politického skupení, které se jmenuje Liga svobody, a ten pán se představil jako pan doktor Ivo Pudil, který přesně nevím, jestli Pudil nebo Budil, pač tyto abesou dost podobně znělý lásky. Co mě zaujalo, bylo to, že se hlásil jako národovědecký program. Mluvil tam takové stylizované věty, souvětí na úrovni slohové práce žáka 5B, a nejvíc mě dorazilo a šokovalo to, že pravil doslova, nebo ne, téměř doslova, že chce prosazovat národní zájmy v trvalém spojenectví s organizací NATO. Já předem děkuji za vaše oba názory, přeji hezký večer a moc děkuji za velice krásný pořad. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak, pane Hample, slyšel jste někdy o této Lize? Já ne? Ano, ano, já tu Ligu znám a já znám i pana docenta Budila a nebyl jsem tady u té scény, kterou popisuje náš posluchač, a musím říct, že tak, jak já profesora Budila znám, nebo tedy docenta Budila, tak je to velmi vzdělaný, kultivovaný člověk a podle mého soudu i dobrý vlastenec. Takže pokud řekl něco špatně, tak mám za to, že to asi byla třeba otázka nějakého buď to nedorozumění nebo nějaké momentální indispozice. Protože opravdu musím říct, tak jak ho znám já, nemám nic špatného, co bych proti němu mohl říct. Naopak, já bych se přimlouval. A co se týče té Ligy svobody, mám pocit, že to je takový hodně sympatický projekt, ideově velmi blízký bývalým realistům, nebo možná současným, já nevím, jestli ještě existují realisté, ale bojím se, že to zase bude taková malá skupina bez peněz, bez většího počtu členů a bez vlivu. Ale myslím, že to jsou sympatičtí lidé, že to myslí dobře. Já je vůbec neznám, ani docenta Budila, ani tu Ligu svobody neznám, protože ani nemůžu znát všechny takové malinké straničky. Nicméně, pokud by prohlásil, že chce, a byla to pravda, asi jo, když to pan Pepek z Podolí říkal, že to slyšel, že si přeje spolupráci s NATO, tak s tím já zásadně nesouhlasím, protože já jsem zásadním odpůrcem agrese a NATO je agresivní spolek, nikoli obraný, protože za celou dobu svého trvání, to je 71 let, se nepostavil za žádný stát na obranu, ani to nebylo potřeba, ale za to se podílel na zničení několika samostatných a suverénních států, viz Kuvajtu, v té válce se podíleli se na válce v Libyi, podíleli se na válce v Iráku, podílí se na válce v Afganistánu, takže já jsem zásadní odpůrce agresivního paktu NATO. Já si myslím, že v tomhle tom se shodneme, ale ono je tam samozřejmě řada variant, například jestli být členem vojenské části, jestli být členem politické části, za jakých podmínek a tak dále.
já třeba mám trochu obavu, že kdybychom z NATO úplně vystoupili, že bychom potom mohli být tím NATO napadeni. Ano. Což bychom se asi dnes nedokázali ubránit. Takže z tohohle pohledu by třeba možná stalo za to v tom mít nějakou složitější nebo racionální strategii, ale já opravdu nevím, jakou formulaci použil pan docent Budil, takže nemůžu se takhle tady k tomu vyjádřit, jestli měl pravdu nebo neměl. Tak já bych jenom řekl jednu věc, máte naprostou pravdu. Já tvrdím, že NATO je tady jenom od toho, aby nás bránilo před sama sebou. Ano, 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 to je hezky řečeno, tak to asi je. Takže já se ještě zeptám na otázku, kterou jsem dostal už předtím SMS-kou. Co říkáte, pane doktore, na to, že ministerská předsedkyně Nového Zélandu je zaprvé mormonka a víme, že mormoni mají hodně blízko k islámu, protože mají také pedofílii ve svém učení, mají také mnohoženství jako islám, a že po té tragédii se oblékla do toho nikábu, nebo ne nikábu, ale hijábu. To je jenom ten šátek takový. Tak jak to s tím Novým Zélandem bude asi pod tímto vedením vypadat? To je moje otázka na vás. No, já bych tedy jenom řekl, že ta novozelandská premiérka podle mě není tak podstatné, že je formální mormonka, protože ona jestli je mormonka, tak opravdu čistě formálně. Ale že ona je typická členka té mezinárodní elity, pracovala v týmu Tommyho Blaira ve všech dobrý možných večer zemích, na národních institucích a tak dále. To znamená, ona v podstatě moc nemá společného s Novým Zélandem, ona má společného s tou tryskáčovou elitou, která je jednotná po celém světě. Ale doporučuji v tomhle ke čtení článek, který před pár dny publikoval Martin Konvička, který se zabývá psychikou té paní. A ona dlouhodobě trpěla úzkostmi, a pravděpodobně je takový jako typ, který se snadno sesype a podobně. A tihleti lidé, ono jich je tam hodně mezi tou elitou, tak oni mají takovou tendenci v podstatě jenom řešit, komu podléhat, komu podlézat, před kým se pokořovat, takže udělala to jediné, k čemu byla celý život cvičena a to jediné umí, někomu lézt do zadku. Takže teď leze do zadku islámské komunitě. A nemysleme si, že se to tím zabíjacím atentátem všechno jako nějak výrazně změnilo. Ono se teď během pár týdnů asi stane to, co jinak by se dělo v horizontu 10, 12, 15 let, tak teď se dostane skokově. Ale v zásadě ty stejné věci by se staly určitě taky. Tak a teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena, mě někdo vypl. Já jsem vás vypnul, protože pan Hampel ještě hovořil, víte? Aha, tak jo, já jsem jenom chtěla říct, že podle toho, jak jsem slyšela, tak mi připadá, že český národ, Brusel, sluníčkáři, neziskovka, vláda, policie, soudy, český národ si dováží na sebe samé likvidační vrahy africké muslimy. Český lid je tak vlastně sám sobě vrahem a zničují sebe samého, je stoprocentně pravda, ostuda, víc nic, jen říct, mohu říct, jen fakt, fuj národe, braňme konečně svou vlast a své děti. Máme právo na svůj stát a nenecháme si jej krást dráci a nájezdníkem vojskem muslimů z EU a USA. Já mně připadá tak, že ty lidé si opravdu sami sobě vozí vrahy a zničí se sami sebe. Všichni aj ti sluníčkáři, všichni aj vláda. Nic jiného mi nepřipadá. Co vy na to? Tak poslouchejte. Poslouchejte v rádiu, paní Jirenko, jo? Jo. Ano, a dobře, zatím. Naschle. Naschle. Tak, pane Hample, prosím. Já si myslím, že paní Irena není úplně mimo. Já bych to spíš jenom tak upřesnil, protože to, co se spíše děje, je to, že tady je nějaká relativně úzká elita, a zdůrazňuji, že elitou nemyslím lidi, kteří jsou vybraných mravů nebo vybrané morálky, ale elitou teď myslím lidi, kteří ovládají velké peníze a velké politické aparáty. A že se dá říct, že tahle ta skupina v podstatě páchá sebevraždu. A že ono teď je to tak, že je velké riziko, že strhne i celý zbytek společnosti. Že budeme součástí té sebevraždy, i když nechceme. A to je samozřejmě strašná perspektiva. Ale jenom, abychom to neviděli tak pesimisticky, je dobré také si všímat toho, že ta země se pomalu probouzí. Já to třeba vnímám, jak jezdím po besedách, jak mi přibývají lidé, kteří chodí na ty besedy, kteří se opravdu chtějí dozvědět pravdu o imigraci, islamizaci, fungování elit a tak.
opravdu jich přibývá. A nejen to, já si také všímám toho, jak přibývá takových místních organizovaných skupin, občas to jsou posluchači Svobodného rádia mimochodem, jako myslím místní posluchači Svobodného rádia, a kteří dokážou organizovat besedy, malé petice, dělají nějakou prostě aktivitu v tom svém městě, městečku nebo i třeba obci. Před dvěmi, třemi, čtyřmi lety to v Čechách v podstatě neexistovalo. Mně teď napadá, že byla jedna jediná skupina taková, o které vím, a to byl Pardubický salon. Dneska jich je v Čechách možná 50. Takže lidé začínají být aktivní, i když jsou více a více zastrašováni, i když ten tlak roste, i když neustále slyšíme o tom, koho zase zatkli, nebo je nějaké trestní stíhání za to, že řekl něco nevhodného, tak navzdory tomu se zvyšuje aktivita. Takže to vidím neúplně pesimisticky. Tak máme tady další dotaz. Sláva rodu. Zdravím všistkých. Mám za to, že EU Sovět a Politbyro robí vše proto, aby se EU Sojus rozpadl. Začalo to zbraněmi a v Číl už je to zasahování do internetu a automobilismu. A to už se týká drtivé většiny populace. Ostatně už několik států reaguje na hovadiny z EU Politbyra stylem jdi někam a neotravuj. Mám z toho radost. Perun s vámi, Martin ze Slezska. Martin, já si myslel, jestli to není Láďa Větvička. Tak ne, ne, ten tady je taky hostem, ale tohle to je Martin, ten tam píše právě s tím ostravským žargonem. Já si myslím, že to tak je, že skutečně ta byrokracie v té své, no v tom svém idiotismu už není schopná rozlišit, co může a co nemůže, takže ty příkazy jsou stále nesmyslnější a už je to takové, že víte co, ono když lidi nějak jako hodně omezíte a ti lidé mají nějakou možnost se ještě nějak tomu vyhnout, přizpůsobit se, oni většinou se spíš přizpůsobí, než aby šli do nějaké revoluce. Ale když jste horší a horší a nakonec ty lidi zaháníte do kouta, tak nemusí být tím výsledkem nějaká organizovaná revoluce, ale takové různé prostě malé akty odporu, zoufalé akty odporu, tu a tam se hodí nějaká, prostě nějaké drobné násilí se stane. Počítejme s tím, že to bude přibývat a doufejme, že se to všechno zhroutí dost rychle, tak, aby nedošlo na nějaké opravdu hodně ošklivé násilí. A tady se pan Martin zmínil i o tom automobilismu. K tomu bych se chtěl vrátit. Teď je tady veliký boom, že chtějí zrušit, Evropská unie chce zrušit motory naftové a benzínové a všechno dělat elektromobily. Ale já jsem tady se bavil s odborníkem energetickým a ten říkal, že pokud by ty auta byla dostupná tak jako ta obyčejná, takže by se zhroutil, nastal by blackout, protože by to nabíjení nevydrželo naše síť. Ale já se ptám vás, pane Hample, nejsou tato opatření vedena jednou jedinou snahou omezit svobodu a možnost přemisťování občanů Evropské unie, protože při cenách elektromobilů si to nebudou moc běžní lidé dovolit. A je to přesně ten zákon v ranku toho zákona třeba o zákazu kouření v hospodách, který vůbec není kvůli zdraví, ale jenom kvůli tomu, aby se tam lidi nescházeli a nekvůli pikli a nestavili se proti ním. A to též je s tím internetem. Nepřipadá vám to, že všechno tohle to se dělá proto, aby evropské obyvatelstvo bylo zašlapáno co nejvíc do prachu, ubito, aby bylo co nejvíc zotročeno? Víte co, já bych řekl, ty následky takové jsou. Nejsem si jist, jestli je to tak jako úplně přímo od začátku míněno. Protože ono to i vidíte z toho, tady se fakticky lidem zakáže jezdit autem, jenže ti stejní úředníci potom budou tvrdit, že všichni obyvatelé mají být flexibilní a ekonomicky aktivní a dojíždět 100 km do zaměstnání. A často vám to řekne stejný úřad. Oni ti lidé absolutně vůbec nepřemýšlí. Jo? Často, a zase představte si, že vy jste v kůži toho euroúředníka a abyste nějak zdůvodnil svoji existenci a svoji práci a svoje pracovní místo a svůj rozpočet, tak musíte každý měsíc vymyslet jeden zákaz. Když nebude do zákazu, tak od čeho tam jste? Takže už jste zakázal tohle, už jste zakázal kouření, už jste zakázal alkohol, už jste zakázal maso, teď zakážete auta, no co vy myslíte příští měsíc? Ono to fakt není sranda. Pořád vymýšlet další a další zákazy.
Ale a teď to... si vemte, že oni, ti úředníci, jich tam není stálý počet, on jich přibývá. Ano. Takže oni musí, jako rozumíte, ukázat více a více činnosti. A to i když prostě do každého průmyslového sektoru každý měsíc přidáte nějaký zákaz, pořád toho nebude dost, pořád musíte vykazovat další a další a další činnost. Ti lidé vlastně musí být neuvěřitelně kreativní, aby vůbec nějak prostě si na těch místech vydrželi. Takže ano, to, že nakonec zakážou auta, to je jedna z věcí. A počítejme také s tím, že zakážou židle, zakážou nábytek, zakážou kousání, zakážou kohoutky umyvadel, prostě cokoliv. Hmm. Jo, ono není nic, co je předtím mohlo odolat. Jedině dělat všechno pro to, aby se to konečně rozpadlo, protože... Ano, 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 aby se to konečně rozpadlo. Ale zase jako já tohleto trochu vítám, protože si uvědomuji, že jsou tady takové dva trendy. Jeden trend je ten, že celý tenhle ten systém se rozpadá. A druhý ten trend je, že do Evropy nám proudí další a další kolonisté, kteří v řadě evropských zemí už jsou v početní převaze, nebo brzy budou, nebo v nějakých regionech jsou teď v početní převaze. Ano. A brzy budou v celých zemích. To znamená, dokud ten systém bude jakž takž fungovat, tak bude nahrazováno původní obyvatelstvo. A teď je to takový závod, jestli se ten systém zhroutí dřív, než bude původní obyvatelstvo nahrazeno v celé Evropě. Takže s každou takovou hovadinou, kterou udělají, vlastně svým způsobem buďme za ní vděční, protože ukazuje, že se zánik toho systému přiblížil. Je to tak, ono, máte pravdu, protože například v Anglii to už je, já čekám, že Anglie bude a Švédsko, že to budou první země, které vyhlásí chalifát. Je to dost pravděpodobné, ale pak je tam taky samozřejmě druhá možnost, podle mě zrovna tak pravděpodobná, že se ty země propadnou do občanské války, Pákistánci proti Somálcům, proti Arabům a proti Afgáncům a nevím proti komu. A bude to prostě země plná násilí a neustálého zabíjení. Ale oni obě ty varianty jsou stejně špatné, takže to si takhle vybereme. Ano, je to obě špatné varianty. Další. Přeji vám krásný večer, pánové. Pane Kapole, děkuji vám. Daří se mi díky vám přesvědčovat lidi jít k volbám. Jak? Reprodukují to, co jste tady nedávno uvedl. Necháváme přitom, že jejich hlas nic nezmění, ale všichni uznají, že víc hlasujících stíží manipulaci voleb. To je pravda. A co vy na to, pane Hample? Že je pan Kapal skutečný borec, ještě, že ho máme, je náš a nikomu ho nedáme. Váš věrný posluchač Libor Pešek z Brna. Pane Pešku, děkuji vám. Pane Hample, co vy na to říkáte, že čím víc hlasů bude volit teď v těch eurovolbách, tím hůř se to bude manipulovat? Tak to je samozřejmě pravda, to je jedna věc. A druhá věc, ono v Čechách obecně funguje, že čím menší je volební účast, čím méně lidí přijde k volbám, tím horší výsledky mají vlastenecké strany. Ano. A podle mě je to dáno tím, že takové ty různé topky a ODSky a ČSSD, tam je spousta lidí, kteří jsou závislí na penězích těch stran, nebo které mají prostřednictvím těch stran. To znamená, že tam dojdou oni a jejich příbuzní a jejich známí a ti další příjemci dotací. A když je hodně malá volební účast, tak oni vlastně tahle ta parta závislých nakonec tam tvoří velmi významnou část elektorátu. Zatímco, když je vysoká volební účast, tak potom ty vlastenecké strany mají mnohem lepší výsledky. Takže samozřejmě lepší k těm volbám jít, jednoznačně. Bylo to vidět například v Senátu, protože složení Senátu je naprosto tristní. Co říkáte na to, než dám další otázku, že pan, my jsme furt říkáme, jaký jsme demokraté, jo? A předseda Senátu, pan Kubera, prohlásil veřejně, že jakýkoliv návrh na obecné referendum v jakékoliv podobě neprojde Senátem, že se tak rozhodli. A je to ústavní zákon, to znamená, že jakmile by se tam poslal, Senát to zamítl, tak už přesto nejede vlak. Tak co říkáte na demokratický postup předsedy Senátu, druhého nejvyššího člověka, protože předseda Senátu je horní komora, tak je hned po prezidentovi a nad premiérem. Co na to, pane Hample, říkáte na tento postoj pana Kubery? No, já jsem nikdy neslyšel, že by pan Kubera měl být demokrat. To se přiznám, že je teď poprvé, co tohleto slyším od vás. Občanský demokrat. Dobrá, ale občanský demokrati, se obávám, že je něco jako, taky jsem měl Německou lidově demokratickou republiku a podobně, nebo ano, ne, ano. To nebyla lidová, že Německá demokratická republika. Ono,
ono těch demokracií je spousta. A mně se dokonce zdá, že je to tak, že v posledních minimálně 50 letech je takovým zvykem, že naprosto každý, a včetně toho nejhoršího tyrana a toho, kdo nejvíc odmítá demokracii, každý musí mít tu demokracii v názvu. Ano, ano. A to i lidé, kteří jsou absolutně protidemokratičtí. Prostě pan Kubar je v tom celý život konzistentní, on prostě nikdy neměl demokracie rád, kdyby to bylo na něm, tak lidé nikdy nebudou o ničem hlasovat, nikdy nebudou o ničem spolu rozhodovat, tak politika bude čistě kabinetní a čistě o tom, jak si to on vyjedná s nějakými mafiány, on ty mafie umí řídit perfektně, vždycky vyváží zájmy, dělá to celý život a dělá to dobře. Tu arabská mafie, tu nějaká jiná, všichni jsou nakonec spokojení, on nikdy nebyl příznivec toho, aby se mu do toho videa jakoliv pletli, takže prostě to tak je. A jenom připomínám tu historickou zkušenost, že když takovýhle aristokraté, nebo jak ty lidi nazvat, ti lidé, kteří jsou nahoře a mají... Správně jste to napsal, pane Havle, Hample v té knížce. To je ano. Elita. Ano, ano. Takže když ti lidé příliš dlouho odkládají demokratické reformy a příliš brání lidem, aby mohli demokraticky hlasovat, tak to většinou končí revolucí a žijou násilnou revolucí. A já se obávám, že mnozí z těch, kdo dneska mají pocit, že si můžou vůči lidem dovolit úplně všechno a že nepotřebujeme dovedení do správy země žádné demokratické prvky, jako je to pan Kubera, to je vlastně čistý protidemokrat, že budou velmi překvapeni, jestli jednou zjistí, že si to lidé nenechají líbit a že to neřeší hlasováním, ale jinak. A bude to chyba těch různých Kuberů, protože měli dost času na to, aby ten systém demokratizoval. Jinak připomínám jenom, že pan Kubera byl jeden z těch, kteří byli zásadně proti přímé volbě prezidenta. To tomu odpovídá, ale říkám, on je konzistentní. On celý život, on nikdy nebyl demokrat, nikdy v životě. I když byl ve straně celý život, která to má v názvu. Ale ano, správně ano, jste řekl, i největší diktátoři se rádi ohánějí demokracií. Ano. Je to tak. Tady dobrá zpráva. Na návrh SPD byl do rady rozhlasu a televize zvolen pan Jakl. A sluníčkáři už řvou, že by se něco měnilo, píše Hana z Ústí nad Labem. No, já se obávám, že jedno místo v radě pro rozhlasové a televizní vysílání není zase taková bomba. Jakože to není žádný jako totální mocenský zvrat, ale je to samozřejmě krok správným směrem a hlavně to vnímám jako symbol. Ano. Protože Ladislav Jakl je symbol odporu, je symbol rebelství, symbol svobody slova, svobody myšlení a teď ti všichni sešněrovaní eurohujaři, kteří neumí nic jiného, než jenom opakovat ty poučky, které dostanou z nějaké sorošovské nadace a které naprosto tupě opakují a kteří neumí nic jiného, než prostě odříkávat ty bruselské poučky, tak najednou, když vidí takového člověka, jak se dostal do rady, to je pro ně tak pohoršující. No, já věřím, že dneska v Praze možná nějaké stovky lidí kvůli tomu nespí, možná bude nějaký infarkt. A nebo ale demonstrace. Radost, neříkám, že ne. A nebo taky demonstrace může být proti němu uspořádaná. Jo, ale já myslím, že Láďovi jako by to nevadilo. Že by ne. Jak já ho znám, tak ne. Mám tady další dotaz. Pane Hample, učí se stále ve školách to pořadí státních řízení? Feudalismus, kapitalismus, socialismus, komunismus? Nejsem si totiž jistá, v které etapě se teď Česká republika nachází, ptá se Ivana. No, já mám pocit, že se to už neučí, protože to byla taková jako velmi specifická Marxova teorie, která není akceptována mimo marxismus. Jiní společenskovědní badatelé to takhle nevidí. Zcela jistě se nezdá, že bychom se blížili nějakému komunismu. Dostáváme se do nějaké fáze, která by se určitě ona za socialismem, korporátním socialismem, ale spíše bych tady připomněl to, co občas říká profesor Keller, že se spíše vrací nějaká forma feudalismu. Takže jako by to šlo kruhem. Ne tak, že by to šlo k nějakému komunismu, ale spíše se vrací. A vlastně i víte, že já jsem to psal v té knize Prolomení hradeb, že se vrací ty struktury, jaké byly před průmyslovou revolucí. Tady nějaká forma feudalismu. Já to nazývám, že tady teďka vládne liberalismus, když už tam má být nějaký izmus. Budiš. Další otázka. Pane Hample, co je vás spravedlivější?
znárodnění soukromého majetku a nebo ze soukromění státního majetku, ptá se Ivana. Tohle asi není pro mě otázka jako pro vědce, to je otázka jako pro občana, jaký mám na to názor. Já mám za to, že nejlepší je takové uspořádání, které co nejvíce podporuje lidskou volnost a lidskou svobodu. To znamená, mělo by být, to znamená, že ten ideální stav je takový, kdy jsou malé firmy, každá ta malá firma má svého majitele, ale jsou to opravdu malé firmy, tak, aby nikdo nemohl utlačovat ostatní lidi. To je přirozené a to je i uspořádání, které se historicky zdá se nejvíce osvědčilo. To znamená, jestli je dobré, aby to bylo státní nebo nestátní. Je dobré, aby to bylo nestátní. Je dobré, aby to nepatřilo žádnému velkému byrokratickému aparátu. Protože největším nepřítelem obyčejných lidí, největším nepřítelem lidské svobody jsou obrovské byrokratické aparáty. A ono je v zásadě jedno, jestli ten byrokratický aparát státní, nebo jestli se jmenuje Microsoft, nebo Siemens, nebo Honeywell, nebo jestli se jmenuje Evropská unie. Prostě je to taková ta obrovská anonymní byrokracie, kde těm lidem na vás vůbec nezáleží a kdykoliv vás baví lidských práv a prostě úplně vás zničí, když budou mít náladu, nebo prostě když to budou potřebovat pro svůj zisk. Takže si myslím, že správně není ani to, aby to byl obrovský státní aparát, správně není ani, aby to byla obrovská korporace, správně, aby normálně firmičky patřily lidem, kteří se o to budou starat, po kterých to budou moct dědit jejich děti. To je normální a přirozené. Mě by zajímalo, pane Hample, ještě jeden názor na jednu věc. Já osobně tvrdím, že státní bohatství by mělo patřit všem ve formě teda držení státu. Mám na mysli ty zásadní voda, plyn, elektrika, uhlí, lithium, zkrátka nerostné bohatství, že by mělo patřit státu a že by s ním stát měl nakládat. A ne, aby se to prodávalo tak, jako se to teďka, a já se obávám, že už se to nedá vrátit zpátky, to lithium, kdy to je ohromný kšeft za 2 biliony korun, kolik je tam zásob na tom Cínovci, a stát z toho dostane od Cintec nějaký 3%. No, takhle, co se týče toho lithia, to je velice specifická záležitost. Ono se dokonce, podle mého názoru, nebo můj pocit z toho je, tak jak to bylo podepsáno, že to vlastně podepsala ta už odcházející, ministr té odcházející vlády, který věděl, že už asi za týden končí. To znamená, že to podepsal na poslední chvíli. Ano. A že vlastně jediný záměr, se kterým to podepsal, je, aby tím někomu umožnil potom vést arbitráž proti České republice a dostat zase těch 10, 15, 20 miliard odškodného. Že o nic jiného tam nešlo. Že tam dokonce ani není reálný úmysl něco těžit. No. Ale souhlasím s tím, že nerostné bohatství by mělo být státní. To na druhou stranu nemusí znamenat, že všechny činnosti kolem toho musí dělat státní podniky. Ne, to neříkám. Mohly by to dělat soukromé firmy, ale stát by rozhodl, jestli nadnárodní korporace nebo česká firma. No, já bych dokonce řekl, nadnárodní korporace sem vůbec nepouštějme, nechtějme je sem. Ano. I kdyby byla technicky o něco pokročilejší, radši ať se to naučí česká firma, i kdyby o něco horší. Přece jsme tady Češi, chci, aby to Češi dělali, a ne, abychom tady jenom posluhovali nějakým zahraničním technologům. Naprosto souhlasím, například konkrétně toho lithia, tak tady je firma, státní firma, česká firma Diamo, která má se těžbou zkušenosti, pravda, nikoli se zpracováním toho lithia, nicméně byla by to česká firma, zisk by šel do české státní kasy, zaměstnávali by se čeští lidé, kteří by dostávali mzdu a hlavně ten zisk by neutíkal do zahraničí, jako to utíká teď, protože podle samotného Andreje Babiše, pane Hample, který to řekl Angele Merkelové a uniklo to, Česká republika ročně nebo z České republiky je ročně vyvedeno sakum prásk 800 až miliard až bilion korun ročně. Všechno, všechny odvody, všechno dohromady. Tahle ta částka je ohromující a ono je dobré to uvést do souvislosti. Ono to znamená, že každé 2 roky je teď z České republiky vyvezen celý objem privatizace po roce 89. Ano. Tak, jak byl velký celý ten privatizovaný majetek a doteďka se na to vzpomíná, je vlastně jako jak obrovská
jak obrovský to byl majetek a jestli se neměl s ním udělat něco jiného a spravovat to lépe a kolik se toho ukradlo a tak dále. Hodně se o tom mluví, je to takové emotivní téma. A přitom zapomínáme na to, že každé dva roky je teď vyvezen stejný objem. Což na jednu stranu ukazuje, jak vlastně nesmírně pracovití jsou čeští lidé, kteří vlastně dokážou pracovat, ano. Když dokážou vytvořit vlastně takový obrovský, takové obrovské hodnoty, které dneska v podstatě živí půlku Německa, ale taky to ukazuje, jak strašně doplácíme na tu takzvanou mezinárodní spolupráci. Přesně tak. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Je tu nějaká naděje, že se podaří odříznout neziskovky, přitom to ne je odděleno, spíš ziskovky, od státních peněz, tedy krom krachu státu? Díky za odpověď, Pavel Řezniček. No, já bych řekl, dokud bude fungovat současný politicko-ekonomický systém a dokud tam budou politici podobný těm, jaký tam jsou dnes, tak je to absolutně nemožné. A ono, když se podíváme na tu dnešní politickou scénu, teď ani nemyslím, kdo má jaký názor na ziskovky, a kdo jsou takoví politici, kteří byli ochotni jít opravdu do opravdu tvrdého střetu s těmi ziskovkami, riskovat to, že budou mít totálně negativní mediální pokrytí a tyhle všechny věci, tak tady vidíme Tomia Okamuru a pak vidíme vlastně Klausovi. A mi se zdá, že to je téměř všechno. Ano, takže téměř všechno. Já bych řekl, že jestli bude premiér Okamura nebo premiér Klaus, tak se s těmi ziskovkami bude něco dělat. Mimo jiné, pan Klaus o tom psal, že by bylo potřeba jim zatnout tipec a Tomio Toma Okamura SPD to má dokonce v programu. Takže tady mám krásnou SMSku. Zdravím, pánové. Premiérka Nového Zélandu je chlap. Na YouTube jsou videa, jak jde a houpou se mu tam zvonky jak od chovného býka. Stejný úchyl jako Michael Obama. Moc zdravím a držím palce a moc děkuji. Petr z Prahy. Tak co tomu říkáte? Tak tam to bylo spíš u paní Obamové. Jsem viděl takový podobnou fotku, když tam byl vítr. Tak já tu fotku neznám a jenom tak obecně varuji, nevěříme každé fotce, kterou vidíme, protože nevíme, jak ta fotka vznikla. Přesně tak. A kdo ji vůbec vytvořil. Já, když jsme u těch fotek a videí, tak teď zvláště bych chtěl upozornit na to, protože to teď hodně koluje na internetu, video, které má údajně dokazovat, že na Novém Zélandu nedošlo k žádné střelbě. A to video opravdu působí velmi podezřelé, je velice nekvalitní, střídejí se tam různá rozlišení, jsou tam střihy, pak kus chybí, pak zase je tam něco úplně jiného. Já bych řekl, tam, kde nemám žádné jiné indikace, nevěřme prostě jednotlivým videím, jednotlivým fotkám, ono se dá strašně snadno manipulovat. Jinak já jsem viděl pohřeb těch obětí a takové ty názory těch konspirativních webů, mimo jiné to psal právě pan VK na Aeronetu, že se to nestalo, že to bylo všechno false flag, že to bylo nahrané a tak dále. A já jsem tam viděl, a byly tam i zveřejněné ta jména těch obětí, tak já se domnívám, že tam opravdu došlo k tomu vraždění. Mně to připadá téměř jisté a myslím, že o tom odpovídá taková jakoby normální logika. Když si představím, že bych byl šéf nějaké bezpečnostní služby a opravdu chtěl získat záminku pro represe proti lidem, tak by přece udělal to, co je z mého pohledu nejjednodušší. Nechal bych opravdu těch 50 muslimů postřílet. Buď to bych na to sehnal nějakého šíleného střelce, nebo bych i třeba tam poslal nějakého svého člověka, ale postřílel bych je opravdu. To, aby si najímali nějací herci a nějak složitě se to kamuflovalo, zapojovali se do toho stovky lidí. Proč by si s ním udával tu práci? To ani z hlediska konspirací nedává žádný smysl. Přesně tak, takových případů známe už více, že se obětovali vlastní lidi a nemusíme chodit. A jsou to dokonce doklady, které odtajnil Bílý dům. Mám na mysli teď důvod války ve Vietnamu, incident v Tonkinském zálivu, při kterém zemřeli několik těch amerických námořníků. Údajně to byli Severovětnamci, kdo tam vypálil to torpédo a přitom dneska už to víme, protože to bylo odtajněno, že si to udělali Američani sami a opravdu vědomě zabili své vlastní lidi, aby mohli vyprovokovat válku proti Vietnamu. Takže máte pravdu,
těch 50 muslimů, co to je, ale kdyby to bylo 50 křesťanů, kdyby to bylo 50 tamhle, já nevím, Afričanů, Eskimáků, tak je to úplně jedno, ale 50 lidí pro tyhle ty struktury, to není žádný počet. Když jsme u toho, já jenom ještě, než se dostane další posluchač, upozorním, že ten Tarant, vlastně ten zabiják, on získal na Novém Zélandu zbrojní pás, takže policie porušila všechny možné zásady a předpisy, když mu ho vydávala. A druhá věc, on tvrdí ve svém manifestu, že byl v kontaktu s Breivikovými lidmi. Ano. To znamená, že, a to si myslím, že nebudeme žádní zvláštní konspirativci, když řekneme, že je docela možné, že tajná služba o něm věděla, ale že proti němu nezasáhla, protože třeba chtěla mít záminku pro zabavení zbraněmi lidem. Přesně tak. A také už to tam v podstatě ta paní premiérka, která údajně má ty zvonky, tak to tam rozdělá. Otázka na vás, pane Hample. Pane Hample, co čekáte od generace Z vzhledem chování k systému? Ptá se Jiří. Tak, ono se zdá, že teď v poslední době, a to už začínáme generací X, tedy těmi lidmi, kteří se narodili někdy kolem roku 1980, že generace jsou velmi málo sebevědomé. Ti lidé jsou takový nadutí, to ano, jsou arrogantní, ale v zásadě vždycky je to tak, že někdo starší jim prostě vnutí nějakou ideologii a oni se tomu přizpůsobí. To jsou ti dnešní 35, ti lidé, kteří jsou kolem 35, 25 a mladší. Já čekám, že ti dnešní 15-letí v zásadě nebudou jiní. To znamená, že někteří z nich budou pasivní, malá část bude klást odpor, hlavně kluci, a většina to budou takové ty ovce. Ale než se ti dnešní 15-letí dostanou do reálného života, než jim bude těch 30, a mohli něco začít ovlivňovat, do té doby se tady dramaticky změní poměry. Buď to tak, že ta země bude islamizována a potom už si bude žít islamská komunita, anebo se změní poměry v tom smyslu, že tady dojde k nějaké orbánovské revoluci a potom zase si myslím, že se z nich velmi snadno stanou nacionalisté, jedno nebo druhé. Já dodám jenom, pane Hample, vy jste sociolog, takže se zabýváte těmito věcmi. Nemyslíte si, že tím, že ti mladí kluci neprocházejí vojnou, tou základní vojenskou službou, takže jsou, řekl bych, víc zženštilí, než jsme byli my? Rozhodně ano. Já bych řekl, že ta základní služba je jeden z faktorů, není jediný. Ti mladí lidé jsou opravdu pod tlakem v tom smyslu, že se mluví o toxické maskulinitě, že musí prožívat svoji ženskou podstatu, že když je někdo chlap, že to je vlastně divné, neustále to na ně padá z médií, často to slyší ve škole. Ano, teď víme, že už dokonce ve školkách, že se dětem zpochybňuje jejich pohlavní identita. Takže oni jsou opravdu pod značným tlakem. Navíc, tak jak je to teď nastaveno, se s kluky ve školách zacházíme hůzně s holčičkama. Což taky samozřejmě nepomáhá. Ano, a to, že chybí vojna, to je jeden z těch faktorů. Není jediný, ale taky to hraje roli, rozhodně. Tady nám k tomu ještě Pavel Řezniček píše, ještě jednou dobrý večer k těm zvonkům ty premiérky novozelandské. Ona to prej může být i sexuální pomůcka. Já nevím. Pavle Řezničku, i to je možné. I to je možné. Nevím. Já jsem tam u ní nebyl. Každopádně, pane Hample, ještě jedna taková otázka teď ode mě. Vy jste ve své knize psal, mimochodem velice krásné knize, a děkuji. Já jsem je tady rád četl a vím o tom, že vy máte nějakou další knihu nebo doplnění nějaké, tak byl bych rád, kdybych ji taky tady mohl posluchačům přečíst, protože ono to zvedne potom zájem na to prodej. Ano, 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 to určitě. Asi myslíte takový ten doplňkový sborník? Ano, ano, ano. Ano, tak já vám ho pošlu a budu samozřejmě rád, že ho taky přečtete. To víte, rozhodně. Že jo, velice rád. Tak tam jste psal, že v té vědecké části, že ta změna nemůže projít klidnou cestou, že se obáváte řady menších občanských válek. Myslíte si,
že to, co se děje ve Francii a ta brutalita, která tam naštvává ty občany, že by to mohla být taková záminka k takové první občanské válce v Evropě za zachování evropské civilizace? No rozhodně to, co vidíme ve Francii, je, že stoupá násilnost. Ona teda Francie je jiná země než jiné evropské v tom, že tam jsou ti lidé, kteří se snadněji naštvou, snadněji padají facky nebo i něco horšího. Taková byla Francie vždycky. Nicméně, když si vezmeme třeba vývoj posledních 10 let, je jasné, že ve Francii stoupá násilnost a nejen v tom smyslu, že se stále násilněji chovají imigranti, ale teď stoupá násilnost i mezi jednotlivými vrstvami původního bílého obyvatelstva. A samozřejmě, jestliže vám stoupá násilnost, tak je daleko větší šance nebo riziko, jak se na to díváte, že vznikne nějaký rozsáhlý konflikt. A jakmile ten konflikt vznikne, že k obou stranám se začnou přidávat další a další lidé a teď to může eskalovat. Takže to, že to ti Macronovi lidé posouvají celkově tu společenskou atmosféru k větší násilnosti, rozhodně není z jeho pohledu dobré, nebo to, co bych mu asi doporučil, rozhodně to není chytré a rozhodně se tím zvyšuje pravděpodobnost, že by tam mohlo dojít k nějakému velmi jako výraznému konfliktu. Protože tohle ještě výrazný konflikt není. Tohle jsou pořád tam takové drobné pouliční žervátky. Ano, to jsou. Ono taky takové konflikty se začínají objevovat ve Švédsku. Tam už vznikly nějaké vikingské jednotky, které se pouštějí, ty namakaný kluci švédský se pouštějí do toho boje proti těm migrantům, kteří jsou tam snad nejagresivnější v celé Evropě, protože tam už ovládají některá velká města, například Malmö, Göteborg. A myslíte si, že tam ještě mají šanci při tom, jak se na to dívá tamnější vláda, že by se to mohlo trošičku vrátit do normálu? No, já se obávám, aspoň podle mých informací, že ti různí Odinovi vojáci a tyhle ty skupiny, které asi myslíte, ano, že to jsou řádově desítky lidí. To není žádná rozsáhlá domobrana, nějaký prostě tisíce, desetitisíce lidí, kteří by představili nějakou reálnou sílu. Já mám za to, že pokud ve Švédsku dojde k nějakým rozsáhlým konfliktům, takže tím základem budou konflikty mezi imigračními skupinami. Protože to už se tam teď začíná dít. Že to Malmö, o kterém jste mluvil, každou čtvrť ovládá jiná imigrantská parta, a mezi nimi tam probíhají takové drobné války, často i se zbraněmi, jako jsou samopaly, a to se samozřejmě bude zhoršovat. Jestli to povede k tomu, že by si pak to původní obyvatelstvo mohlo opevnit třeba nějakou část na severu Švédska, kéž by to tak bylo, ale to bychom věštili z křišťálové koule. To se nedá v tomhle okamžiku nějak predikovat. Jasný. Pane Hample, čas nám uplynul. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Tu knížku budu rád, když budu mít a budu ji číst a já doufám, že to nebude dlouho trvat a zase se tady domluvíme na dalším pořadu. Teď vám přeju, aby se vám vaši práci dařilo, abyste měl hodně posluchačů na vašich přednáškách. Děkuju. A obracel víc a víc lidí správným směrem, aby viděli věci tak, jak by je vidět měli, a ne tak, jak jim je nadiktováno, aby je viděli, řekl bych. Takže ještě jednou vám děkuju a přeju hodně úspěchů a všechno dobré. Děkuju a hezkou dobrou noc vám i posluchačům. Vám přeju taky krásnou dobrou noc a vážení přátelé, s tímto se s vámi loučím já ze studia Beta a přeji vám krásnou dobrou noc.